Dobrý den, přátelé. Píše se rok 1957. Na světě vládne klid, který není skutečný. Za úsměvy politiků se skrývá strach a víra, že věda dokáže všechno. Je to jen pár let od chvíle, kdy se obloha nad Hirošimou rozzářila bílým světlem. Od okamžiku, který ukončil válku a začal jinou, tichou, studenou. V téhle nové válce nešlo o armády, ale o myšlenky. O to, kdo dokáže ovládnout atom. Z popela manhattanského projektu vyrostl nový sen. Atom, který už nebude zabíjet, ale sloužit. V roce 1953 pronesl americký prezident Dwight D. Eisenhower projev s názvem Atomy za mír. Slíbil, že síla, která dokázala zničit města, teď bude pohánět reaktory, lodě, letadla a průmysl. Že energie budoucnosti nebude pocházet z uhlí, ale z hvězd. Byla to éra, kdy se lidé dívali vzhůru. Raketa, družice, atom. Všechno se zdálo možné. Optimismus měl jaderné srdce. V televizi běžely filmy, kde atom léčil. V učebnicích se psalo o zářivé budoucnosti bez kouře a chudoby. Slunce už nebylo potřeba. Člověk měl své vlastní. Laboratoře v Los Alamos a Livermoreu pracovaly ve dne i v noci. Mužům v bílých pláštích zářily oči, když si představovali svět přetvářený výbuchem. Nové přístavy vyhloubené během vteřiny, kanály spojující oceány, podzemní zásobníky plynu a vody, i města chráněná proti povodním pomocí mírové bomby. Věda přestala být nástrojem, stala se vírou. Někde v tom všem se zrodil projekt Plaušer. Plaušer, radlice pluhu, slovo převzaté z Bible. Meče své překují v radlice, oštěpy své v srpy. Představa, že zbraň může orat pole a přinášet úrodu, že atom, který ničil, může budovat. Program byl oficiálně založen v roce 1957. Zpočátku to znělo logicky. Využít jadernou energii k rozsáhlým geologickým a inženýrským pracím. Amerika měla stovky bomb, ale jen několik použitelných reaktorů. A generálové věděli, že nejlépe se zbraně ospravedlňují, když se promění v nástroje. Za touto vírou ale stál i jiný motiv. Politický. Sovětský svaz testoval stále silnější zbraně. Když v roce 1954 odpálili Američané bombu Castle Bravo a zamořili celé Tichomořské ostrovy, pochopili, že veřejnost potřebuje jiný příběh. Příběh o dobrém atomu. A projekt Plaušer byl dokonalou zástěrkou. Cílem bylo otestovat stovky malých jaderných zařízení a zjistit, jak se dají využít k průmyslovým a zemním pracím. Vědci navrhovali, že by výbuchy mohly razit nové ropné cesty v Aljašce, vytvořit umělé přístavy, spojit Střední Ameriku novým průplavem nebo vybudovat podzemní rezervoáry vody. Byl to sen o planetě řízené výpočty a výbuchy. Představ si mapu Ameriky, kde každý kráter má své číslo, každý výbuch svůj účel. Země jako laboratoř, příroda jako pokusné pole. Znělo to šíleně a právě proto to bylo možné. V roce 1958 se začaly první modely testovat na papíře. O rok později už měli plán. Projekt měl probíhat v nevadské testovací oblasti, na místě, kde se už dávno naučili žít s výbuchy. Byla to poušť, kterou Amerika obětovala svým pokusům. A právě tam se měl zrodit sen o atomovém buldozeru. V prosinci 1961 byl odpálen první test. Projekt Gnome. V hloubce 360 metrů podzemí. Měl vytvořit podzemní jeskyni, kterou by naplnila pára
a ta by poháněla turbíny. Na papíře to dávalo smysl. V praxi ne. Místo čisté dutiny vznikla rozbitá komora plná radioaktivního plynu. První mírový výbuch zanechal jen pachuť síry a selhání. Ale tehdy ještě nikdo nechtěl přiznat porážku. Amerika potřebovala příběh o víře ve vědu. A tak se místo zastavení projektu začaly psát nové plány. Větší, odvážnější. Protože každé selhání bylo jen dalším krokem k úspěchu. A možná právě tehdy se zrodila ta nebezpečná myšlenka, že když to nefunguje s 10 kilotunami, musí to zafungovat se 100. Rok 1962. Na Nevadské poušti se chystá výbuch, který má změnit svět. Inženýři ho nazývají prostě Sedan. Nikdo tehdy netuší, že se stane symbolem celé éry. V 10 hodin dopoledne se země otevřela a z útrop pouště vyrazil ohnivý sloup. Výbuch o síle 104 kilotun, 5krát větší než Hirošima, zvedl 12 milionů tun kamene a hlíny. Z dálky to vypadalo jako zrození nové planety. Koule ohně se přeměnila v mrak prachu, který stoupal 4 kilometry vysoko. Když se usadil, zůstala po něm díra. Kráter široký téměř 400 metrů a hluboký přes 100. Tak vznikl největší uměle vytvořený kráter na severoamerickém kontinentu. Místo, kde se země změnila v moře prachu. Tehdy ještě nikdo nepočítal, kolik radioaktivního prachu se dostalo do ovzduší. Nevada, Utah, Colorado. Celý západ Spojených států se na chvíli nadechl zkázy. Přesto to média líčila jako triumf vědy. Noviny psaly o největší stavbě na světě. Amerika potřebovala hrdiny a atom měl být jejím novým Prométeem. Test Sedan měl ukázat, že jaderné výbuchy lze využít ke stavebním účelům. Byl to experiment s propagandistickým přesahem. Reportáže v televizi ukazovaly vědce v bílých pláštích, kteří mluvili o budoucnosti. Představte si, že výbuchem postavíme panamský průplav číslo 2, říkal jeden z nich. A lidé tleskali. Mysleli, že sledují zrod nové éry. Netušili, že se právě dívají na prach, který bude radioaktivní ještě desítky let. O několik dní později se začaly objevovat zprávy o zvířatech, která hynula na pastvinách v Utahu. O lidech, kteří dostávali zvláštní kožní vyrážky. O mléku, které muselo být zničeno. Vláda tvrdila, že všechno je pod kontrolou, ale v archivech dnes víme, že Sedan uvolnil do ovzduší víc radioaktivního spadu než jakýkoliv jiný americký test na kontinentu. A přesto projekt pokračoval, protože přiznat chybu by znamenalo přiznat slabost, a to si studená válka nemohla dovolit. Následovaly další testy. Gasbuggy 1967, Rulison 1969, Rio Blanco 1973. Měli otevřít ložiska energie, ale všechny zanechali radioaktivní plyn, který nešel použít. Vědci se snažili vysvětlit, že radiace časem odezní, ale nikdo nechtěl dýchat plyn, který svítil na měřácích. Technicky to fungovalo, ekonomicky a lidsky ne. V 60. letech se začal měnit i svět kolem. Veřejnost, která kdysi tleskala atomu, začala protestovat. Záběry výbuchů už nepůsobily vznešeně, ale děsivě. Smlouva o zákazu jaderných testů v atmosféře z roku 1963 změnila tón doby. Začaly se objevovat první ekologické organizace. Lidé psali dopisy, ptali se, proč musí být pokrok hlučný. Vědci začali zpochybňovat morální základ programu. Jak může být mír budován výbuchem? Ptali se. Mezitím Sovětský svaz spustil vlastní program – nukleární výbuchy pro národní hospodářství. Na Sibiři probíhaly desítky mírových explozí. Jedna z nich, Chagan, vytvořila atomové jezero, které dodnes září na satelitních snímcích. Závody ve zbrojení se tak proměnily v závody o to,
Kdo dokáže výbuch lépe vysvětlit jako pokrok? Zbraně i výbuchy měly nový nátěr. Vědecký. Rozpočet Plaucher přesáhl $500 miliardy. V laboratořích vznikaly stovky studií o vlnách, horninách a optimálním množství kilotun pro kanál. Absurdní sny zůstaly na papíře. V roce 1968 Amerika hořela. Vietnam, protesty, hippies. A do toho zprávy o radiaci z testů. Atoms for Peace už nezněl hrdě, ale ironicky. Plaucher se z experimentu stal symbolem pýchy. 70. léta přinesla střízlivění. Projekt Plaucher ztrácel podporu. Získaný plyn byl neprodejný, krátery zůstávaly nevyužité, veřejnost byla unavená. Rok 1977. Tichý konec. Bez fanfár, bez kamer, bez projevu. Zůstaly krátery, archivy a lidé, kteří si s odstupem uvědomili, že světu neukázali pokrok, ale varování. Dnes v nevadské poušti fouká vítr. Místo, které kdysi otřásalo zemí, je tiché jako kostel. Na obzoru se třpytí solární panely. Tichá odpověď nové generace na staré sny. Závěrečná zpráva projektu čítala 2000 stran. Z vědeckého hlediska poklad. Z lidského epitaf. O 3 roky později svět sledoval civilní jádro. Optimismus se vrátil. Na chvíli. Pak přišly nehody. Three Mile Island, Černobyl, Fukushima. Stejný cyklus. Fascinace, nadšení, tragédie, ticho. Podobný osud potkal i Sověty. Poslední test v roce 1988. Zůstalo přes 120 mírových explozí. Čagan, atomové jezero, dodnes září jako památník doby, kdy se z pokroku stal paradox. Na obou stranách se ukázalo totéž. Člověk dokáže ohromné věci, ale neumí se zastavit včas. Dnes, o půl století později, jsou testovací místa uzavřená. Varovné tabule, měřiče radiace. A přesto, každý rok tam někdo přijde. Dívá se na kráter Sedan, netuší, že stojí na místě, kde se měnila víra v pokrok. Je zvláštní stát tam. Vidět ticho. Cítit, jak se z pouště stala katedrála vědy i pokání. Každý kráter je jako stopa po snu. Sny totiž někdy nehoří. Ony explodují. Projekt Plaucher se stal zrcadlem doby, kdy jsme věřili, že všechno má technické řešení. A přesto byl to i důkaz odvahy, která, i když selže, posune hranice poznání. Dnes si málo kdo vzpomene na vědce, kteří věřili, že dělají něco dobrého. Atom byl jen síla a na člověku záleželo, k čemu ji použije. A právě tady přichází moderní paralela. Dnes už nestavíme jaderné přehrady, ale tvoříme jiné síly. Neviditelné. Říkáme jim umělá inteligence. Stejný vzorec. Nadšení, víra, závody, pokrok a otázka. Rozumíme tomu, co tvoříme? Nebo se znovu blížíme k okamžiku, kdy budeme stát nad dalším kráterem a říkat, mysleli jsme to dobře. Možná právě v tom je poselství Plaucher. Ne ve výbuších, ne v kráterech, ale v uvědomění, že síla sama o sobě nestačí. Skutečný pokrok není v explozi, ale v pochopení, kdy už jsme za hranou. Dnes už se atom znovu stává symbolem naděje. Malé reaktory, fúze, čistá energie. Možná se konečně učíme. Ne výbuchy, ale rovnováhou. Ne závody, ale spoluprací. V poušti v Nevadě se slunce odráží od stěn kráteru Sedan. Vítr unáší prach, který pamatuje hluk i ticho. Možná, když tam stojíte a díváte se do hloubky, uvědomíte si, že příběh Plaucher není minulostí. Protože každá doba má svůj atom. Každá civilizace má svou sílu, která ji může buď pozvednout, nebo zničit.
A každá generace si musí položit stejnou otázku. Umíme s ní žít? Možná, že tentokrát odpovíme lépe. Možná jsme se konečně naučili, že největší síla člověka není v tom, co dokáže rozbít, ale v tom, co dokáže zachovat. A tak zůstává poušť tichým svědkem. V písku nevadské testovací oblasti leží stovky tun betonu, fragmenty oceli a kousky roztaveného skla. Památka na dobu, kdy lidé věřili, že i jaderný výbuch může být nástrojem dobra. Dnes už víme, že svět se neorá bombami, ale rozumem, empatií a pokorou. Projekt Plaušer nebyl selháním vědy. Byl lekcí lidstva. Lekcí o hranicích mezi odvahou a pošetilostí, mezi snem a odpovědností. A možná právě proto má smysl si ho připomínat. Ne kvůli výbuchům, ale kvůli tichu, které po nich zůstalo. A to je pro dnešek vše, drazí přátelé. Doufám, že vás příběh o projektu Plaušer zaujal, že vám připomněl, jak blízko k sobě někdy mají sen a šílenství a jak tenká je hranice mezi pokrokem a pošetilostí. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte like, napíšete komentář nebo se přihlásíte k odběru. Čeká nás ještě mnoho zapomenutých kapitol, mnoho příběhů, které stojí za to znovu objevit. Pojďme je hledat spolu. Zatím na viděnou.